dneska je pohodová nedělní směna, tak jsme rozložili konečně mačikoro. A chudák Honcík dostal teďka na prdel, protože se mi podařilo hodit to váno na nábytek osmičku. A koukněte si, kolik mám lesů. A ještě dolů. Takže jsem vyrobila spoustu nábytků a se nová je IKEA a vyhrála jsem. IKEA. Skoro, ještě musím teda, jako, je pravda, že teďka mi sebral 5 mincí, které jsem potřebovala na nákupní centrum, ale snad se to nějak vyvrbí. Babiši nepodaří. Jako, když jsme hrajeme ve dvou, tak je to trošku nevýhodný v tom, že máme strašný dostatek těch zdrojů, takže se o to nepereme a je to takový víc jednodušší. Hraješ. Hraju a potřebuji dělat aspoň 5. Za 4 jenom. Nevadí, ale já můžu hodit ještě jednou, víš, lásko. Ne. Díky tomu, že mám tady vysílač, tak házím ještě jednou. 10, ta je jabloň, tam určitě mám. Každopádně, já. Že ona ta socka mi měla dávat vždycky prachy a nikdy neměla. Takže to kvůli tomu jsem prohrál, protože je to normální, ty. Protože tak otáčím centrum, nikdy 5, a pak jsem jednou hodila a viděla jsem všechno. To máš jako v životě, že jo? Investuješ a pak jednou to přijde. Tada! Dneska je ten den, kde jsme vyndali truhlík na parapet. Sledujeme, jestli nevytápíme sousedy, ale vypadá to, že to je v pohodě. Jediná věc, co nám nezešla, máta, tak jsme tam místo toho dali česnek. Tady je bazalku a tady je rozmarín vylezl. Jo, už to vylezlo. Vylezlo to do poloviny a furt to jako neteče. Tak už to takhle, ale nechýla. Tak a to je teda první truhlík, ještě musíme nachystat další dva. Ještě Honza nesnědl do stanovku. Po všech těch plástkých nobech, depresivních, to chce něco odlehčujícího a kratšího na obědové pauzy, takže the way of the house husband. Dneska bude k večeři pstroužek, takhle jenom s tymiánem, solí, pepřem, vnitř máslo a citron. Zabalíme, dáme za pec a k tomu je sezona chřestu, takže si dáme chřest s rajčátkama. Chřest dělám podle My Cooking Diary, je to úplně nejjednodušší úprava. V podstatě těch půl kila toho chřestu zbavím konců, asi tady tu část je takový tmavší, tak to odříznu úplně. Tady tu čepičku si necháme stranou, to se potom bude dodělávat až na konec, ale ten zbytek se bude smažet na másle se solí a pepřem, úplně strašně jednoduchý. A nakonec tam přidáme teda tady ty čepky a rajčátka pokrajené. Tyhle spodní části tam rozhodně nechcete, protože jsou teda pěkně dřevnatý, hnusný a tvrdý. Zbýváme teda z toho tohle, cca na třetinky. Mně je chřest sympatický, protože vypadá trošku jak bambus. A chutná. Trošku mi připomíná hrášek, nevím proč, ale když se to dám v sedmém stavu, tak mi to prostě připomíná nejvíc asi hrášek. Ještě nám udělám drinky, dneska to bude gin tonic, tady to je takový provizorní bar momentálně. Zítra bude sangríka, hihihi. Tady už docházejí, ale zase na druhou stranu máme tady už měsíc a půl dost možná. Ještě by se nám tady hodil ten růžovej. Tady se dělá chřest, tady už mám připravený rajčátka, kdy společně potom s těma hlavičkama přihodíme asi po 3-4 minutkách se to trošku smahne tady ty širší kousky. Celý osolíme a pečíme, necháme to zmiknout a hotovo. Easy. Mě strašně líbí ty jarní barvy. Krásný. Tuturu. Sundala jsem už hlavu. A tady teda příloha. To teďka ještě rozdělit, každý dostane půlku. Jsem si uvědomila, že tenhle měsíc jsem ještě nebyla kamerou na ksichtě, v obráceně, ksichtem na kameře. My teďka vyrážíme ven nějaký bobíhačky, vyzvednout různý balíky, objednávky a tak, takže taková projížďka po městě nás čeká. Tak jsme si zpátky donesli tenhle ten loot, jo. Tohle je teda trošku fail, protože tohle je prkínko, bitmení, ale myslela jsem si, že to bude plastový, asi jako ten můj kapret, co mám. A ono to je skleněný, nebo něco na způsob, něco jako jukisko, plasto skleněný a prostě nedobře se přestat, že na tom budu krát. Jsme potřebovali nový podtácky, ty jsou polometalický a jsou PS5-kový, takže už jsme připravili skoro na PS5-ku. Pak jsem pořídila celou sérii, v podstatě to jsou 3 díly, ale je to kompletní. To bylo tvé jméno, nebo Your Name v angličtině, nebo Kimino Nava v japonštině. Pak Bloodborne karetní hra, ona tenhle měsíc bude vycházet ještě normálně desková, která bude stát skoro 2, a tady to
kvůli tomu snižovali, nebo nevím, jestli kvůli tomu vyloženě, ale v X-Zonu to měli za 500, jako promiňte, normálně to stojí kolem skoro 1000, 900 většinou to pořídíte, ale měli to za 500 X-Zonu v nějakém tom daily dropu, takže neodolala jsem a máme teda další karetní do sbírky. V neposlední řadě jsem se už teda rozhodla a dokopala jsem se, protože jsem si řekla, že květen konečně bude kraftovat měsíc, to znamená, že budeme vyrábět, tvořit a tak. Budeme být takový jako kreativní a prostě rukodělný a dopořídila jsem teda zbytek těch zelt, no. Už žádný další nejsou. Jednu máme teda složenou a tady ty čtyři ještě musíme složit. To, o co jim tedy jde s tohle fotkou? To mě úplně odrazuje to jíst, sakra. Ne. Tebe to neodrazuje? Ne. Když je tam takový rostomlý prasátko na vepřový panince. Ale fakt, že to, že možná jako svýho příbuzního, že budu jít. Trošku kontraproduktivní si myslím. Svýho bráku, prase. No, to teda. Och jo. To je jako když dávají na krabičky s cigaretama, jak dopadne s nemocema. Teď budu dávat rostomlý prasátka na maso, tak taky to asi. Pořídila jsem novou hračku a doufám, že to dokážeme zprovoznit společně se Switchem na notebooku, abych mohla třeba streamovat se Switche. Koupila jsem na Dědolesu výbavu na pikniky, protože přichází léto. A tohle to je prosím pěkně plážová deka ve tvaru ručníku. Teda. Se sníš. To je melounek. Melounek. Jo, se vejdem dva. A můžeme uprostřed hrát deskovky. Co? Já už to je práce, ne? Já to cej. Slavnostní den, ochutnání domácích plněných paprik, jak to vyšlo nebo nevyšlo. No, na to, že mi při naplňování v podstatě slézla z kůže, z prstu, protože to bylo pálivý pikantní. Dobrý, už to nakoplo. Tak je to pikantní i teď. Ale jinak je to strašně nevýrazný. Chybí tam sůl, evidentně. Je pálivý. Mám potřeba sůl určitě a necítím tam žádný česnek, nic jenom tu pálivost papriky. Takže příště jinak, ale teoreticky je to použitelný, jako, ale chci to doladit. Na druhou stranu a na druhý ochutnání musím říct, že to je teda o poznání méně pálivý než na začátku. Ten olej to hodně srazil. Už jsem to pochopila. To, co nebylo celý ponožený v oleji, to je furt pálivý jak svin. A to, co bylo ponožený v tom slunečnicovém oleji, tak to se ta pálivost rozplynula. Tak jsem zase o pár gramů hloupější tím, že mi dneska zubař vytrhl moudrák. Byla to moje první zkušenost se zubařem v Praze. Vlastně já jsem teďka dlouho, přiznám se, dlouho jsem nebyla u zubaře a totiž se strašně bojím. Ne, že je nesnáším, ale strašně se jich prostě bojím. Neměla jsem úplně asi superový dětství, co se týče zubařky, že prostě tam je v tom dělala různý věci, které mi přišly úplně až šílený občas. Takže prostě nerada chodím k zubaři. Bohužel už ale nebylo zbytí, protože jsem začala dělat problém s osmičkou, začala se mi kejvat, začala se po ní dělat nějaký zánět, to je to slovo, zánět jsem začala dělat tuto osmičkou, takže vlastně jsem řekla, že to už musím začít řešit, sehnala jsem si zubaře v Praze, dneska jsem tam byla poprvé, jako původně jsem si myslela, že budeme mít jenom nějakou takovou jako oťukávačku, že se tak jako podívá, co bude se všem muset udělat a dopadlo to tak, že jsem odcházela s vytrženým zubem. Myslela jsem si navíc, že jako osmičky dělá potom nějaký specialisti nebo něco, ale asi jsem si vždycky představovala nějaký to vysekávání a podobně. Tady ten byl naštěstí teda vyrostla, tady ta osmička jenom prostě opravdu měla problém, že se to tam zanítilo ze spoda. No, ne. Bylo to ale rychlý, musím říct, že je docela i bezbolestný. Jakoby samotný to trhání mě nebolelo vůbec, to mi pěkně hezky opíchalo, takže jako dobrý. No, každopádně dneska máme volno. Jsem za to strašně ráda, protože poslední dobou v práci. Je to náročný, když to řeknu jednoduše, je to náročný, ani nestíhám pořádně s tím, vždycky se jako přichystám. Včera jsem se dokonce i nechystala na stream. Umlala jsem se, dokonce jsem se i namalovala a pak jsem usla. Pak jsem se probudila už po pozdě a řekla jsem se na to. A protože jsem byla šikovná a šla jsem nakonec k zubaři, když se ho strašně bojím, tak mám dovoleno teďka hrát, zatímco Honza mě nádobí. A hraju Cozy Grove. Teďka každý den v podstatě místo Animal Crossingu jsem teďka přišla na Cozy Grove. Protože tam jsou aspoň ještě ty trofeje a trošku mě to motivuje. Dneska taková řečí strava. Polívka brokolicová, tady jsem měla přesní dávku. A do toho mě tady vraždí medvěd, tyjo. Zase vrátila k Flame in the Flood. Že jsem ji nedotáhla a uvědomila jsem si, jaká to je skvělá hra. Strašně baví, hraju po nocích. Ještě kdo s tím malé kisky, jak ležíš. Je to pohodlný? No jo.
princezna naši, no. Princezna naši. Dneska k obědu roast chicken. Taková klasická britská večeře. Yorkshireský pudding, plný gravy. Dokonce vyloženě jako takový ty uho omáčky, co prodávají taky v Icelandu. K tomu pečená zelenina, bramborky a mrkvička a kuře, který bylo teda původně v celku. Dorazila zásobička čajů, teda tady ty jsou spíš jako dárkový, jedno dáme Honzovo mamče, tady to odvezu k našim mamče a tady tu velkou, protože my už víme, jak to chutná dobře, tak to si necháme tady na čajíčky, litrovou. Tak mi z JRCčka dorazila zásilka. Objednala jsem si, byl v akci Pokémon Snap. Za tisícovku jsem tam nemohla nechat, to je hra, co vyšla v podstatě na začátku měsíce, nebo na konci minulého měsíce, co kecám, na konci minulého měsíce. Úplně nová, krásná, super VR-kovou hru, která měla dobrý recenze, tak jsem ji tam rovnou přihodila, protože to měla ve výprodejích. To mě taky ve výprodejích, ale to jsem si myslela, že je doplňkový k klasickému kartnímu bengu a tady jsem zjistila, že to je kostkový bank, který nemám, takže mám DLCčko ke kostkovému bengu, který si budu se dokoupit evidentně, no. A tady jsou nějaký samolepky, Pokémon Snap, cute, a tady ještě nějaký asi dodatek, možná potom k té hře, nevím, asi zvlášť. Plakát obou strany, tady něco s ním budu dělat, nikam asi udám. To je cute, to je cute. Hanza teďka se vrátil z Azaboxu a přinesl takovouhle rozkošnou SD kartu do Switche v Animal Crossing designu. Takový to, když 10 večer upečete rebarborový koláč a druhý den na oběd už jenom tohle. On za mě noční. A asi takovýhle množství jsem z toho koláče měla dneska na snídani, takže... On zakouká na moje nejoblíbenější anime, nebo jedno z nejoblíbenějších, ok, nebudu asi... I když možná přemýšlím, jestli mám nějaký oblíbenější. To byl první díl? Dneska budeme dělat první recept z kuchařky Cukrfree, kterou už tady mám pár měsíců, takže je na čase jí odpanit. Řecké lilečky. Lilek, který Honza evidentně nemá rád, takže doufám, že to bude nějaký dobrý, aby změnil názor. V podstatě to vypadá poměrně jednoduše. Budeme potřebovat lilek, pokrájený na centimetrový plátky, cuketu menší, česnek, nějaký sýr hrnek a potom tam je hromada sýra feta a ricotta. Tady mám dvoje balení. Díčko. A mletý krůtí budu používat místo je něčího. Teda respektive tam byly obě varianty, ale jdeme spotřebovat tady to krůtí masíčko. Mám takovýho pomocníka, který vždycky jenom tak jako tady stojí a pak se mi na paní vytratí. To není pravda, vidíš, řekla jsem připrav. Ano, připrav a když to udělal, tak se nenápadně vytratí. Připrav plek a dej na to papír a já jsem to udělal. A pak si zmizel a zeptal, jestli dalšího mám dělat, lásko. Jenom jako se nenápadně přesunout počítači. A hrnek, jo, celý. Ano, celý hrnek, prosím tě, nástrojový síra. Každopádně docela triky bylo udělat centimetrový proužky lilku, protože z druhé strany mi to vždycky nevyšlo. Když jsem si na začátku myslela, že to krájem celkem OK. Každopádně snažila jsem se. A ty jdu teďka vyskládat teda na ten plech, co mi tady Honza připravil. Děkuji. Tady taky evidentně snaha byla, ale ups. Teďka musím půlku vyskládat na ten plech a druhou půlku to potom budem překrývat, takže musím vždycky brát takový, který na sebe relativně navazují a pomažeme je rozehřátým díčkem. Nějak jsem to rozpůlila, že to bude navazovat. Já jsem pořád tady. Nestihlo to totiž. V téhle větší misce máme teda mletý krutí, cca 750 gramů, když to mělo být na půl kila, takže jsem tam trošku přidávala dalších věcí. Ono to je jedno, prostě hod budeme mít víc masa. Cuketa, oregano, džíce a půl v podstatě skoro právě na to množství masa. Dám tam 3 stroužky česneku, sůl, pepř, všechno promíchat, jo a ještě 150 gramů feta sýra, který tam ještě dodám. A tady vedle je menší miska, kde je asi 200 páďo, cca, ricotty, zase česnek, sůl, pepř, oregano. A dáme tam nakonec ještě 50 gramů feta sýra, který promícháme. Počkej, tak trážete to masa nebo to? Půl na půl, tady dám 150 gramů a tam dám 50 gramů. Nevypadá to zle, tohle je teda už potřený. Tohle jdu zamíchat, udělám z toho takovou masovou směs, kterou pokladu na ty lilky. Mám rozhodně mnohem víc masový směsi, než mám lilku. Což je trošku blbý, ale tak hold jsem musela trošku zaexperimentovat, to maso potřebuji spotřebovat tak či tak. Takže tady to a tady to není lilek, je to jenom prostě tak nějak splácený mletý maso, aby to připomínalo. A teďka mám teda ty druhý poloviny, který
přiklopím na ty jednotlivé lelky, zase to pomažu gíčkem. Teď to teda naložím tou rikotovou směsí na vršky, i když tady to je taky už jako uzavření, to bude trošku složitější. A to vypadá hezký, malý avokádo. Poslední příprava před troubou je zasypat to strouhaným sýrem. Používáme cheddar, takže tady to zasypeme a dáme to na 40 až 45 minut při 180 stupních. Tada! Jdem to tam zandat. Pustil to celkem rybníček, ale vypadá to cool. To je těžký jak sviň, ale vypadá to dobře. Dali jsme to teda z té potopičky tam. Teda každý asi zvládneme jednu, jako my jsme si teďka z hladu dali rychle ještě banán s arašidovým máslem a teď jsem docela plná. Honza mi teďka přinesl poštu, byl teda v zásilkovně. O tati je tohle ten balíček z Paper Love, ale ještě z chránky vytáhl tenhle ten krásný pohled od Hanky. To je naprosto cute. Mám vypakovat otravné věci ze života, stejně jako jsem vypakovala toho souseda z Animal Crossing. To je cute. Ty jsi taky cute, Jukisku, jsi taky cute. Miluju tyhle ty papírenský věci. Ježiš, to je cute. Oni to dávají k tomu automaticky, jo. To srdíčko, tak to je boží. Tohle jsou vesmírné pásky. Ale to důležité, co jsem si pořizovala, je, že jsem si zamilovala úplně takový penbraše na používání, na malování. Jsou samolepky. Takových nejvíc rozkošných zvířátek. Pane slepička, tygříček, sluníček, žabička. Lištička, jo. Ty lištička, ralíček a síl. Naprosto boží. Pak mám ještě tady ty mini kids samolepky, to jsou zase medvídek Pooh a kámoši z Disneyho. Naprosto, naprosto cute. Dále takováhle vaše páska se srdíčkama, tmavě modrá, kdybych mohla něco používat na nějaký balení, že? Nejenom to sbírat. Sakura Koi Coloring Brush Penny. A potom od tady ty zebra značky jsem brala jednu pastelovou a jednu klasickou. A v neposlední řadě jsem ještě doplnila svoji zásobu tady těch pigma brašů. Měla jsem růžový a šedivý, tak teďka mám ještě zelený, modrý a fialový. Že jsou boží a zapisuju si s nimi. Takhle hezky všechno vyskládaný. No není to úžasně krásný. Já nevím, co to mám za úchylku, ale prostě už od dětství mám úchylku na celkové papírnictví a věci z papírnictví. Když jsem se chystá do školy poslední týden vždycky v létě. Těšil jsi se? Byl jsi nadšený, že jdeš nakupovat nový sešity a věci do toho? Ne? Tak Honza tu úchylku nemá, prej. Ale já ji mám a to bylo nejlepší období nakupování nových sešitů a nových pastelek a fixek a propisek a všechno. To prostě zbožňuji. To je moje modelka. Vždycky, když tady něco fotím, to přijde prostě zapozovat. A to prostě zbožňuji evidentně. Dnes nastal ten slavnostní den, kdy budeme skládat další pucle z téhle Zelda kolekce, kdy jsem přemluvila, poprosila Honzu, aby se mnou taky trávil čas. A nehrál furt ten Uncharted? Jdeme zeldit. To je jedno z mála puzzlí, kdy opravdu začínat okrajem je to nejhorší. Protože prostě ty všechny okraje padají úplně stejně. Jihu, jihu. Nebo hů. Jihu, jihu. Honza stále urputně staví okraje. A já jsem se pustila tady do linka. Jeho štítu. Hu, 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 hu. Už mám pěknýho linka. A ty máš pěknou hrátku. Se to začíná rýsovat. Už jsme napojili v okraj s linkem. Tada. Další pucle hotový. Koupili jsme novou kukaň pro kočku, jak jsem zvědavá, jak si jí to bude líbit. Jsem si tím úplně jistá, ale uvidíme. Co? Co na to říkáš, Juki? Mám ti to dát jinam než tady takhle na to? Zkus tam líst. Hele. Nebo to možná dám takhle? Nebo kam bych to mohla jinak dát, aby měla chuť do toho vlíst? Možná vleze si tam naše číča. Vleze si tam naše číča. To bude chlupatý jak svin. Líbí se ti to nebo ne? Dám ti den. Dám ti jeden den. Možná dva. Snažíme se Jukinu přesvědčit, že by měla jít do své nové kukaně. Ale nedaří se nám to. Kisko. On ti to bude nosit, jestli se to vezmeš. Jaký se? Místo čepice. To je prdelína. Ona už na to přišla.
že to je pohodlný, zvlášť ještě dnu, že jo, Juki? Jsi princezna naše. Líbí se ti v kukaní? Poprvé tam dneska vlezla nad ránem. V 5 ráno jsem jí tam nečapala. Jsi tam zalezla. Laťka tam zalezla docela pravidelně. Tak dobrý. Nebylo to vyhozený prachy. Byla jsem donucena pořídit novou konev. Donutil mě Honza, z toho se musím rozloučit. Já sama. Ní. Dupa shit. Takže tady to musíme vyhodit, protože ona tady tudy protejka nějak to rezne v téhle části, není to tam asi úplně dotěsněný. Byla tak krásná. Je pravda, že tahle je relativně podobná, když trošku menší asi. Doufám, že vydrží teda víc, no. Je taky hezká, je taky hezká. Prosím, nebuď šit, nebo to zase budu slyšet každý den, jo. A když už jsme byli v tom dovybavování kuchyně, tak jsme ještě pořídili chlebník, který jsme teda už dlouho plánovali, ale je to teda větší, než jsem čekala. Budeme to muset zandat někam tam do rohu, jo, jak to vyskládat. Podmínka teda byla, aby to mělo horní část placetou, nebylo to takový ty zaklápěcí chlebníky, abychom na to mohli vyskládávat další a další věci, což tady prostě potřebujeme. Ale dobrý, dá se do něj strčit nůž. Krajet se dá ještě na tady tam samozřejmě tak kýmko zároveň. Což je fajn, ale ta velikost. A na Alze měli teďka jakože Black Friday a měli tam v akci Charterstone, což je legacy hra. Takový typ ještě zatím nemáme. A říkala jsem si, že by bylo fajn mít něco takového ve stropkách a pokaždý, když tam přijedeme, tak bychom si zahráli jednu hru a nějak to posunuli. Tam stavíte vesnici, která vlastně, když dokončíte jednu session, tak příště už máte tu část postavenou. Teďka jak vyrážíme na nejdůležitější misi dne, možná měsíce, možná posledního roku. Jdeme koupit Honzovi nový kalhoty, nebo najít aspoň něco, co by mu se dělo, protože se otevřely obchody. Ale bude to docela drsný, protože je pátek, už skoro večer, časem ponoční, takže jsme se vypadali až teďka, že tam bude asi lidu jak svině. S Bohem má oblíbená konev, chodí tam. Jo, už táhni, fuj. Takhle jsme se s ní rozloučit. Ty. Sloužila nám dobře. Jak malá. Sloužila dobře, ty držko. Jo. Nevděčnej. Opět skládání puslíků, sobotní poledne. Venku je hezky, takže v podstatě to složím a zdrháme ven, ale já musím usknout po sprše, takže se to musí spojit. A tady to bude docela těžký, to nevím, se dostaneme ještě teďka. Aspoň začneme. Tady to bude trošku komplikovaný, protože ten oheň je opravdu takový jako... No, oni i tyhle jednoletej. No, není to moc právě, nedá se to úplně podle čeho rozpoznávat, tak jsem to zvědavá. Tohle je současný progres. A byla to docela makačka teda. Okraj je jednodušší, než jsme čekali. Ale zase tady to je takový jako nejtěžší zatím link, co jsme stavili. Pipačka. No teď nás čeká hromada oranžovo-červených kousíčků plamenů, tyhle. To bude taky paráda. Je to. Ty plameny byly opravný. Otravný, ne opravný. Naše ulepení. Máme ulepení. To teda mám. Draky nám dal takový boží tip, že bychom měli zajít na nejmenší rozhlednu v Praze. Tak se na ní teďka chystáme. Každopádně jsme měli takovou nehodu. Dali jsme se zmrzlinu hodníka, která začala týct. Krom toho, že jsem se teda hnedka potřísnila, tak potom mě ještě Honza zranil se zbytkem kornoutku, že mi tady do koutku mi to tam narval, do mýho nemocného koutku. Až mě to rozbrečilo a pokapala jsem se zbytkem toho kornoutku. A jsem teďka celá zadělaná, vlastně mám zadělaný. Já jsem, mám skořitě. Já za to můžu. No, na to, že mělo být 16 stupňů krásný jasno, tak to moc nevypadá. Už nás je párkrát káplo, ale aspoň to nevypadalo, že jsem se pocintala. My jdeme se rozlínul na skládku. Okej. Bývala rekultivovaná skládka. Hele, to rozhledno už je vidět na pozadí. Zvládne ten kopec, jo. Dobrý. Takováhle výška rozhledy mi naprosto vyhovuje. Zimlávej mi do výšky. Potíší je tady pocitka, jo. Ale fouká to jako nerozhledí. Pak tam měli... nějakou IPu, ale já nevím, co to je IPA a nechtěl jsem se strapňovat. Tak jsem si dal počernický. Tak jako jsme v počernickém pivovaru, tak si dal počernický pivo, to je v pořádku. Ale IPA to je něco známýho, to, víš, co to je, nic ti to říká. Nic mi to neříká. Myslíte, že je nějaká přejetá? Mi krvácí. Možná kadí třeba, i když předkem asi ne. Myslím, že se možná nadíhne. Myslím. Že je tady nějaká na to, jo. Já bychom ji přesunul někam do právy. No nevím, jestli to přežila. Mně přijde, že má přejet tu hlavu. A něco z ní leze tamhle dole, vidíš to? To bílý. Se klube? To se mi stále se klube.
Jaký zoologové. Aury, je to mrtvá housenka, nebo se klubeš? Taková vyděšená liška. Nutrie. Tady ten taky vyděšený, koukaj, zvěc. My jsme se procházkou přes čehadla dostali až do Bravce. Hezky. Honza vybírá cestu dobrý. Jsi si jistý, že tudy se dostaneme tam, kam potřebujeme? To je zkratka. Aha, boží. Honza je už moc profi ve skládání okrajů, protože teď se stavilo celý okraj, zatímco já jsem se stavila tohle. A ještě tohle teda. Tak ty to máš složitější, hele, to je tím, já jsem to měl vybraný a věděl jsem, co to. No, ale není to moc fér. V určitý fázi prostě už jenom... Ještě odsypá, dneska dáme poslední dvě evidentně, pucle. Jak chce pomáhat strašně moc, nebo aspoň být s náma, tak mi tady obsadila klín. Žiju kísko. Poslední, už nám to hezky odsypá. S pipinkou. To je hezky. Co zrovna, si myslím, že se mi nebude líbit, ten se mi zrovna líbí možná nejvíc. Jaký krásný jaro. To není moc vidět, ale strašně chci. Dneska máme zapečený bramborky s vejcem, jarní cibulku a sušenýma rajčatama, to jsou tady ty věci. Vypadá to moc dobře, až je to teda zasypaný sýrem a proložený. Bože, to je dobrý. To je tak dobrý, nebo mám tak strašně velký hlad. Proč to nebylo tak jednoduchý. Máme před sebou poslední pucle ze série. Ježiš, tady rosteme lísteček. Rozhodli jsme se, že když už to mám natrénovaný, že si to odstupujeme. Schválně. Snad bude mít náš rekord. Takže 3, 2, připrav to otevřít. Tyjo, ty máš v ruce čokoládu. Muži. Připrav se na... ruce. Připrav se na... Připrav se na start. 3, počkej. 3, počkej chvilku. 3, 2, 1, start. Počkej, jo, dobrý. Start. Honím už zase. Otvíráme, jedem. Ježí nám čas. Když vidím to množství zelený a červený, tak tohle bude fakt nejtěžší. On zadělá okraje. Už jsem tady se skládala trošku ksichtu, ale momentálně končím, vidím ruku. Šmarja, šmarja. Postavený okraj. Je trocha pařezu, trocha ksichtu, ale je to docela masakr a máme už 28 minut za sebou, tyjo. Puh. Po 40 minutách. Tamhle odpadlík jako. Zrácenějšího kalibru. Necháme v tom, já to dostavím sama, ale bez tebe. Protože jsi prostě dědek. Hlavně jsi sežral čokoládu na energii. Hodina, skoro. Já se snažím. Ještě nějak propoju. Ale tamhle prostě sabotér stále, takže... Škoda, mohlo to být rekord, tyjo. Bych měla druhou pomocnou ruku. Honzo, vstávej. Vstávej, pojď makat. Konečně. No, to bylo nejnáročnější. Ani ne kvůli tomu, že polovinu Honza prospal. Je hodina 40, jo. To by fakt byla nejtěžší. Ale jo, hotovo. A je to zvonký. To je romantika. Zlatý košem. Zlatý košem.